Dobrý den, moje jméno je Tomáš Kubica a znovu vás vítám u dalšího dílu našeho povídání o HP IMC pro správu sítě. Tentokrát se bude jednat o další ukázku využití Extended API, tedy programovatelného rozhraní, které i vy můžete mít ve svém IMC a které otevírá prostor pro inovace a kreativitu. Tentokrát jsem si vzal na mušku mobilní svět a bude se jednat o aplikaci napsanou v Javě pro mobilní telefony s operačním systémem Android. IMC obsahuje funkce Real-Time Location pro koncová zařízení. Znamená to, že skrz IMC můžete zadat MAC adresu nebo IP adresu počítače či tiskárny a IMC vám řekne, na kterém switchi je tato tiskárna připojena a dokonce i na kterém konkrétním portu. Pokud budete klikat trošičku dál, můžete se o tom switchi dozvědět víc, třeba co to je za model, jaký je jeho location string v SNMP, čili kde se nachází, v které budově, v kterém reku a tak dále. A stejně tak můžete klikáním dojít i k informaci, jaká VLAN je na tom portu nastavená. Představme si teď, že jste IT podpora a pobíháte fyzicky po budově a právě stojíte před tiskárnou nebo před počítačem, o kterém byste zrovna potřebovali vědět, jakým způsobem je tedy do té sítě připojen. Teď přichází ke slovu právě využití Extended API pro IMC z mobilního telefonu. Čili byla by to aplikace, kdybych ve svém mobilním telefonu, který je připojen na interní Wi-Fi síť, vyťukal MAC adresu toho zařízení, na které zrovna koukám, a dozvěděl jsem se, kam je připojeno, do jakého switche, do jakého reku, do jakého portu, v jaké je vlastně VLANě. A dokonce bych mohl být ještě línější, protože u některých zařízení, třeba u těch tiskáren, může být obtížné tu MAC adresu dohledat, tak já bych mohl MAC adresy svých zařízení přetransformovat do QR kódu, běžně dostupná spousta aplikací na generování QR kódu, ty bych si vytisknul na samolepky, no a ty bych nalepil na jednotlivá zařízení. Taková mobilní aplikace by pak byla taková, že bych ani nemusel vyťukávat žádnou MAC adresu, ale prostě a jednoduše bych si načetl ten QR kód a automaticky dostal informace, o kterých jsme mluvili. Představme si představovat a přesuňme se do labu a podívejme se, jak se to dá dělat v reálu. Nacházím se v labu a spustím ukázkovou aplikaci na mém telefonu. Můžu zadat komunikační parametry k IMC, to znamená IP adresu nebo DNS jméno a nějaký login, username a password. V praxi samozřejmě doporučuji vytvořit si speciální loginy právě pro Extended API aplikace. Ještě je tady další políčko, do kterého lze zadat MACovou adresu. Pakliže preferujete vyhledávání na základě přímého zadání MAC adresy tímto způsobem do telefonu, tak tady se zadá MAC adresa a to je všechno, co je potřeba udělat. Pokud toto políčko necháme prázdné, což je příklad této mojí ukázky, tak se spustí QR čtečka. Já už jsem si předtím zakodoval MAC adresu toho PCčka do QR kódu, v praxi bych ho asi vytiskl na nějakou nálepku a nalepil na ten počítač. Takže pojďme to spustit. Vidím kód. Kód se právě načetl. No a už tady máme informace. Takže jsem připojen na switch, jehož IP adresa končí na 177. Vidím tady jméno toho switche a SNMP location řetězec, který říká, že je v reku 1. Jedná se o HP H30 5800 switch. A jsem připojen na portu Gigabit Ethernet 2037, který je accessovým portem ve VLANě 30. A protože se jedná o vyhledávání v reálném čase, tak pojďme teď pozici toho mého počítače změnit. Já spustím znova QR čtečku, abychom měli kameru. A všimněte si žlutého kabelu, který vystupuje z mého počítače. Když ho budeme následovat, tak se dostaneme tady do switche 5800, kam je připojen. Já ho v tuto chvíli odpojím a připojím ho někam jinam. Mám tady switch HP 5400 šasí, připojím ho do prvního slotu, tedy do slotu A a do portu číslo 9 a počkám si chviličku na link. Link tam je, pojďme znova načíst počítač přes QR kód. No máme tady nové informace, takže tentokrát jsme připojeni do switche, jehož IP adresa končí na 55. Vidím tady jiné jméno toho switche i jiný location řetězec.
Jedná se o switch HP 5406ZL a jsme připojeni do portu A9, který je accessovým portem ve VLANě 1. Takže takhle ta aplikace vypadá. Tak a jsem zpátky z LAVu a pojďme se podívat, jak to teda funguje, jak je tohleto vlastně možné. Používám vývojové prostředí Eclipse pro Java s Android SDK, to znamená s pluginy pro tvorbu aplikací pro Android. A mám tady nějaké grafické, nepříliš složité rozhraní, které už jsme před chvilkou viděli. No a co se kódu týče, tak po stisknutí onoho tlačítka, tak se z toho grafického rozhraní jak si zaznamenají ty komunikační parametry. No a pokud je vyplněná MAC adresa, tak se rovnou volá funkce getResults, která dělá vlastně veškerou tu funkcionalitu. Je spuštěna v separátním vláknu, to znamená v průběhu té komunikace s IMC nedochází k zamrznutí grafického rozhraní a podobně. Pakliže MAC adresa vyplněná není, tak spouštím QR scanner, což je vlastně QR scanner od Zebra Crosslink, který lze tímto způsobem zaintegrovat a využívat. V případě, že použije QR scanner, tak se vlastně po reaguje na událost, že skenování je u konce, vemu tu MAC adresu a pošlu ji do GetResults, tak jak jsem to udělal předtím. Co se týče toho vlastního zpracování těch dat, tak nejprve si tady vytvoříme nějaké základní komunikační rozhraní pro ty e-API volání. E-API je neuvěřitelně flexibilní, protože můžeme si vybrat, jestli použijeme XML komunikaci anebo JSON. XML jsem používal v předchozích ukázkách integrace s Outlookem a s Microsoft Linkem, teď jsem naopak použil JSON. Je skutečně na programátorovi, co bude preferovat. No a nejprve tedy uděláme tu real-time lokaci. Tady je vidět volání do Extended API. No a odpověď, kterou dostaneme, tak musíme samozřejmě nějakým způsobem parsovat. Dále uděláme to, že si zjistíme víc informací o tom zařízení. My jsme v předchozím kroku získali jeho IP adresu, myšleno tedy switch, takže uděláme nové volání, kde se dozvídáme podstatně podrobnější informace. Z nich jsem vybral jenom pár, jako je třeba jméno, jako je ID, lokace a modelové označení. V dalším kroku se podíváme ještě na ten interface, čili vyhledáme si příslušný interface na daném zařízení, čili vrátí se nám tabulka interfaceu, kterou tady potom parsujeme tak, že vyhledáme skutečně ten, který odpovídá tomu, co potřebujeme a získáváme EF index, čili jednoznačný identifikátor. No a tento identifikátor potom použiji k tomu, že si vylistuju seznamy access portu a jejich VLAN, což je další e-API volání. No a zase parsujeme tenhle ten výsledek a podle EF indexu najdeme skutečně ten správný a máme informaci o VLANě. No a na konci toho všeho vrátíme ten výsledný řetězec se všemi těmi odpověďmi zpět. No a jakmile nám tento thread skončí, no tak jediné, co uděláme je, že tyhle ty věci vytiskneme na obrazovku a to je celé. To znamená, skutečně není nic složitého pracovat s IMC Extended API. Dnes jsme si ukázali, že IMC není jenom velmi mocný nástroj pro správu vaší sítě, ale díky Extended API, díky tomuto programovatelnému rozhraní, ho lze využít jako backend pro vaši vlastní kreativitu. Můžete tak vytvářet svoje vlastní inovativní aplikace, které přesně sednou vašim požadavkům a které vám umožní přinést svoje nápady do reálného použití. Dnes jsme se zaměřili na mobilní svět a ukázali jsme si, jak se dá v Javě naprogramovat aplikace využívající Extended API pro mobilní telefony s operačním systémem Android. Já vám děkuji za pozornost a těším se u některého z dalších dílů. Naschledanou.